Krásné čtvrteční ráno, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, moc vás všechny vítám u vašich oblíbených ranních komentovaných zpráv. Přátelé, věřím tomu, že jste se všichni vyspali do růžova a že půjdeme v jednotném šiku budovat lepší republiku. Je to třeba jako sůl i před Vánoci, přátelé. Nesmíme polevit, protože ty zprávy ty jsou opravdu opět velmi výživné. Tak, začneme v Jemenu, protože v Jemenu se chystá mobilizace. Představte si to, ano, je to tak. A ta mobilizace má, řekněme, do pomoci tomu, co se děje v Rudém moři, kde Spojené státy americké samozřejmě zasahují proti ozbrojeným jednotkám a Jemen se v tomhletom bude bránit. V čem je problém, nebo v čem já osobně vidím největší problém, tak to je v tom, že mají velmi úzké vazby na Irán, za prvé, a za druhé na Katar. A samozřejmě, že Spojené státy americké jsou si toho dobře vědomy. Do toho prosákla další zpráva a to taky vypadá na první pohled jako úplná hloupost, která se nás netýká, ale není tomu tak, opak je pravdou. A to je to, co se děje v Malajzii. V Malajzii totiž nesmí zakotvit loď, která pluje pod izraelskou vlajkou. Řeknete si, proč zrovna v Malajzii a co to s tím má společného? Má to s tím společného hodně, protože Malajzie je nejlidnatější islámský stát vůbec. Jo? To znamená, je tam největší počet islamistů v podstatě. To je jedna věc. A druhá věc, je to velice důležitý uzel, takže se to bude samozřejmě dotýkat obchodu. A už jenom ten, a teď já si to můžu říct, průjezd vlastně, jako průplav spíš teda Rudým mořem je dost dvohubu teda. A když si tady k tomu připočtete ještě tohle, tak brzo bude mít Izrael poměrně velký problém. A já si myslím, že to je přesně ta taktika, kterou mají některé ty islámské země. A když se podíváme, co se děje v Gaze, tak se tomu zase na druhou stranu nelze divit. Jo? To znamená, tohle je opravdu složitá situace. Já se tady vůbec nechci stavět do nějaký role fandění a podobně, protože opět říkám, nejde o fotbal, jak tam někde umírají děti, tak samozřejmě je to velice složitá záležitost. Je třeba si opravdu uvědomit, že tam umřelo v Gaze více dětí za ten krátký úsek, než ve všech válkách, ve všech konfliktech za rok celý 2023. Takže to vidím samozřejmě jako dost nechutnou záležitost, teda, když to řeknu hodně jemně. Jo. A samozřejmě, že tyhle ty všechny věci jsou provázané, že to spolu souvisí. Takže mám oprávněnou obavu z toho, že to, co je na Ukrajině, to je prostě jasně daný, ale ten Blízký východ skutečně může rozmíchat celosvětový konflikt. K tomu si ještě vemte zprávy na Tajvanu, vyzbrojování, peníze z Ameriky na Tajvan. Teďkon Tajvan si zadal obrovskou zakázku ve Spojených státech amerických, pokud se nemýlím, tak ta částka se blíží 10 miliardám amerických dolarů, to opravdu není zanedbatelná částka na vojenskou techniku. K tomu si vezmeme to, že Turecko chce nový F-16 a podmiňuje tím vstup Švédska do Severoatlantické aliance, o tom jsme se bavili už ve večerních zprávách, a do toho teda ve Finsku se podepsali, a to úplně jako prosvištělo médii, jak kdyby se nic nestalo, tak Finsko podepsalo obranou smlouvu se Spojenými státy americkými a pokud se nemýlím, tak ještě do konce tohoto týdne bude ratifikovat Dánsko. A co to znamená? No, znamená to to, že samozřejmě vojska Spojených států amerických budou přítomna ve Finsku. A pokud budou přímo v těch oblastech, když se podíváte na mapu, tak je to pouhých nějakých 150 kilometrů vzdušnou čarou od Leningradu. A to teda si troufám tvrdit, že takhle blízko Spojené státy americké a Rusko to nebude dělat dobrotu. Bohužel tomu jdou všichni naproti, tak říkajíc, a co mají asi tak Rusové dělat. Proto právě budují ten takzvaný Leningradský okruh vojenský a budou tam teďkon dávat více sil. Určitě jste, přátelé, slyšeli o tom, že se teďkon
nejenom, že se mobilizuje na Ukrajině a je to hotová věc, těch 500 000 vojáků se zvědaví, jak budou pochytávat teda, jo. Ale to samé se děje v Rusku ve chvíli, kdy zažádáte o ruské občanství a jste muž, bývají to většinou ty postsovětské republiky, kde je to nejsnažší, tak k tomu občanství, kde skládáte tu přísahu, tak vám rovnou přijde povolávací rozkaz. A to je jako docela drsná záležitost. Ale tak to prostě už teďkon chodí, tomu se nevyhneme. No nic, podíváme se také k nám, přátelé. Stát už prý nebude kasičkou pana Gupty, to je vlastně majitel, předseda představenstva Liberty Steel, a Liberty je v krachu. To znamená, teď dojde nějaká restrukturalizace těch forem, jak se to dá udělat, přátelé, je samozřejmě celá řada. Jo, to tady můžeme teď tady vysypat z rukávu cokoliv, insolvenční správce, restrukturalizace, částečný odprodej, vliv akcionářů a tak dále. Jo, tam se teď může stát cokoliv. Každopádně to, že jsou ohroženy místa tisíců lidí, je naprosto jasné. A jestliže teda stát se nehodlá tady v tom jako pomáhat, no tak to jako potěžkoště teda. To jsem teda zvědavý, jak to bude vypadat. Tak, zhruba 180 tisíc uprchlíků chce v České republice zůstat, uvedl Rakušan. Když se zeptáte lidí kolem vás, kteří jsou z Ukrajiny a jsou tady už delší dobu, tak tam je to jasně dáno, ty tady buď to prostě chtějí zůstat, nebo občas jdou na Ukrajinu, tam jsou 3 měsíce, vrátí se zpátky, po většinu času jsou tady, to se nezmění, akorát, že to bude více legální, takhle to řekněme. A samozřejmě, že spousta těch nových tady bude chtít také zůstat. To rozhodně nesvědčí o tom, že by se Ukrajina měla začít upínat nebo ubírat k něčemu lepšímu. Jo, ta situace tam je pořád poměrně dost tristní a má obrovské problémy. Ten odliv těch lidí od toho roku 1991 je bezmála 20 milionů lidí. To nemáme v žádné jiné evropské zemi. To si řekněme naprosto otevřeně. Takže to je jedna věc. Druhá věc, ale ta se pojí s sociálními potížemi a následně z toho budou kriminální potíže, to si řekněme úplně otevřeně, nebudeme si tady lhát, tak to je chudoba. Protože zhruba řekněme 60% z těch uprchlíků, kteří tady pobírají nějaké dávky a nebo někteří pracují na těch nižších pozicích, tak tím, jak padá ta životní úroveň, tak zcela logicky se to podepíše i na nich. Jo. Já to prostě konstatuju jako holý fakt. Já se teď vůbec nestavím do nějaké roviny, jestli se mi to líbí, nelíbí. Jako to ne, to tady nechci rozebírat, to si třeba můžeme říct někde v živém vysílání nebo na kávě s Vojtěchem, ale rozhodně vím, že to bude do budoucna obrovský problém, protože tam ty nůžky rozevřené mezi bohatými a chudými jsou obrovsky, obrovsky. To je takový rozdíl, že se nám o tom ani nezdálo. A my se opravdu tady tomu začneme přibližovat. Jo? To znamená, tohleto je zatím to doutná, zatím to není takový problém, ale věřte, že když to potom budou 100 tisíce lidí, kteří budou mít problémy se uživit, tak samozřejmě z toho vznikne kriminalita, sexuální potíže a tak dále. To se prostě všechno snoubí. Jo? To znamená, nemyslím teď potíže se sexem, myslím tím samozřejmě kuplířství, obchod s bílým masem. Prostě to, co jsme si mysleli, že bylo v 90. divokých a teď to skončilo, tak to tady máme v plné parádě samozřejmě zpátky. Další věc, a to je jeden z nejpřísnějších imigračních zákonů za desítky let, byly schváleny ve Francii a teď se všichni baví o tom, že v tom má prsty Le Pen a že jdou na ruku a Macron, že jim jde na ruku a levice to tam stírá a podobně. Ne, to nemá nic společného s Le Pen. Tohle je prostě normální, logická úvaha každého státu, to samé udělá Německo a sama Evropská unie došla teď k nějaké dohodě, kterou teda zatím odmítá podepsat Maďarsko. Má to nějaké pochopitelné důvody, protože jde o to přerozdělování, ty detenční místa a tak dále, to si asi dovedeme všichni představit. Tak přátelé, co tu máme dál ještě, co jsem si napsal? Zbrojit, zbrojit, zbrojit a zbrojit. Bez navýšení výroby na úroveň Ruska se Ukrajina nemá šanci ubránit. No už mi tady stává utíšek, takže přátelé, slyšíte, já vám přeju, ať máte krásný zbytek dne, ať se vám všem moc daří a na kávě s Vojtěchem na viděnou.